More mám Sony, sluchátka úplně hrubý, k tomu ten kabel úplně hrubý, jack malej, úplně hrubý a k tomu nastavec na velký, úplně hrubý. Tyjo, tak to mě dik vole půjčíš. No ty vole, jsi posral, ne, vole, ty mě to poskákáš a abych tě potom rozbil, vole. No začni, vole. Nebo to ještě tady... Ha! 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 Hej, čamaláje! Čikidlaka, oj, oj, oj. Ha! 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 Hej, čamaláje! Hej, tady to nechte volný. Vylezu ráno před barák na to sustého kráva. Venku stojí mama satou a táhne z nich tráva. Dneska tá fajku každou minutu. Pak přijdou policajti a dají ti pokutu. Za chvíli nám namalujou i do naší vlajky. Jednu kostku hašiše a skřížený fajky. Hej, čabalaje! Luky na to audio automato! Hej, čabalaje! Hey, Hej, hej! what's up man, what's up man? Luky na to What you audio gonna do with automato! you? What you gonna do? Tak jdu do MBčka, tahám za kliku. Tam už Karel pouští taneční muziku. Nechtěl mě tam pustit žádnou našu klasiku. Odcházím a říkám mu, vylíš si buziku. Šuli nedělá ty čuráku zasraný. Tak tě lapnu za tu hlavu, až ty vyletějou kaštany. Vytáhnu ti břicho, urazím ti tam kudlu. Jdu takovou silou, až ty vymášknu z našu nudlu. Hej čabalaje, já ti na tu příšku smrť. Hej čabalaje, ne to jsou moje děcka. Hej čabalaje, lukni to auto, audio, automato. Check it out, check it out. Já nechci dilina, nechci zaharanta, tak se vypravím do černýho diamanta. Dostal jsem radu od mojej mamky, roztrhej mřich a vezmi tatranky. Tak počkám, až přijede můj tata, napne páčidlo a vylomí ty vrata. Pak to tam úplně všecko vykradem, napnem pod pažu a vylezeme zadem. Tu je teda náhoda, tu je teda klika. Hnedka za dveřma jsme našli žigulíka. Nážem to do kufru a voden s tím dom. Ne, já jsem nic neudělal, já jsem jenom rom. Diamond jsme vykradli, zbyla tam jen bečka. Vzali jsme tatranky, radio a CDčka. Tatranky jsme snědli, byla to akce šlina. Je to totiž energia na cesty zbalena. Sedama s radiem jsme se moc nesrali. Hnedka za rohem jsme to Vietnamcu prodali. Čabalaje! Lukni na to auto, audio, automato. Hej čabalaje, Check it out, check it out. hej čabalaje. Co ty do mě? Dej sem prachy nebo dostaneš čelo. To mole, netvíce vás 30 tyčo. Děda mě varoval, říkal mě to vždycky. Bacha na fízli, na ty kurvy fašisticky. Nebyl nám nastřívený, nebyli jsme zranění. Už to tak tady je, my jsme státem chráněni. Skončilo to v pohodě, dopadlo to v klidu. A tak my dál složíme vždy pro dobro lidu. Hej čabalaje, Lukni na to auto, audio, automato. Hej, čabalaje. Dej tak, nebo tě zabiju to země. 2-3 čela spíš jak včela. Ty debile, dostaneš čelestí, čo ty vole? Aranka, vem kudlu. Čo? To jsou, Dej, co běž do hajtlu. to jsou dobrý boty toto. Mě 2krát čaj. Ovocný nebo černý? Jak černý? Takže ovocný? Ne, v tom je rakovina. To je nějaký zhnilej chleba, ponožky opřený, vozeď v rohu, tam tepláky připravený do komínka poskládaný. Půj.